Obec Černotín slaví. Získala ocenění vesnice roku 2015 Olomouckého kraje. Anenská pouť Drahotuších. Neomezila ji ani rozsáhlá rekonstrukce hlavní cesty. Hranické kulturní léto. Letos koncerty na dvou místech ve městě. Poprvé také v nově opravené zámecké zahradě. Fotbalový oddíl Dukla Hranice připomíná si 50 let své činnosti. Zdravím vás ze studia Hranické televize. Dobrý den. Přinášíme vám další prázdninové zprávy. A dnes začínáme posledním zasedáním Rady města Hranice. Na posledním zasedání rady byl samozřejmě projednáván rozpočet za prvé pololetí. Rozpočet za prvé pololetí byl naplánován ve výši asi 327-328 milionů korun. To plnění rozpočtu je v této chvíli velmi dobré, protože převody ze státního rozpočtu fungují podle plánu. A my jsme v této chvíli v nákladech vlastně 151 milionů a ve výnosech zhruba 160 milionů korun. Výsledek je to samozřejmě plánovaný ještě z minulého období, takže my jsme k tomuto výsledku dále přikročili k rozborům provozních nákladů. A na druhou stranu chceme důsledný rozbor investičních akcí, kde vlastně v oblasti více nákladů a méně prací chceme docílit úspor, tak aby investiční akce jako celek města Hranice byly finančně za menší peníze, než se plánovalo. A u posledního zasedání Rady města Hranice ještě chvíli zůstaneme. Tentokrát se podíváme na připravované změny týkající se městské policie v Hranicích. Bezpečnost celého našeho města samozřejmě bylo tématem všech lidí, kteří po volbách nastupovali do zastupitelstva města. Myslím si, že je to otázka důležitá, protože všichni vnímáme, co se asi v této republice děje. My se zabýváme samozřejmě našimi věcmi, to jsou samozřejmě problémy v hypermarketech, zabýváme se krádežemi automobilů našich občanů. A také tím, že přibývají ubytovny, ubytování pro sociálně slabší občany, kterých nám tady přibývá a objevují se tady skupiny, které v Hranicích ani nejsou ubytované. Z tohoto toho důvodu a po diskuzi se státní policií jsme samozřejmě přikročili k posílení městské policie. Ten důvod je asi ten, že městská policie samozřejmě má řady úkolů od hlídání komunikací, parkování, noční život a musí to ve službách samozřejmě všechno postihnout. Pokud se neobjevuje tedy v uniformách, v pěších hlídkách po ulicích, tak mám za to, že samozřejmě ty skupiny, které nám sem najíždějí, mají pocit, že to město je nechráněno. Z tohoto důvodu rada celý materiál projednala a přistoupila k návrhu, který bude projednán na začátku září v zastupitelstvu, a to je posílení městské policie o dva další policisty. A teď budeme chvíli slavit a trochu gratulovat. Konkrétně hned dvě obce Hranická získaly prestižní ocenění. Konkrétně obec Rouské získala zelenou stuhu za péči o zeleň a životní prostředí a obec Černotín, ta se stala vesnicí roku 2015 Olomouckého kraje. Černotín je obec ležící v okrese Přerov. Jeho katastrální území má rozlohu 832 hektarů. Obec Černotín leží východně od Hranic na území Devonského vápence v nadmořské výšce 250 až 368 metrů. Největší část katastru o celkové výměře 832 hektarů tvoří zemědělská půda. Obec Černotín je členem Spolku pro obnovu venkova, Svazu měst a obcí, Spolku pro obnovu venkova Olomouckého kraje, Dobrovolného svazku obcí mikroregionu Hranicko. My jsme se zúčastňovali už od roku 2003, ale pak jsme si dali pauzu, protože i ty přípravy, všechno to zabere poměrně dost času. Mezitím jsme opravili náves, udělali kanalizaci, udělali spoustu dalších věcí a od roku 2013 se opět hlásíme. V roce 2013 jsme získali cenu naděje, v roce 2014 už druhé místo a v roce 2015 máme zlatou stuhu.
za vítězství v krajském kole a titul Vesnice Olomouckého kraje roku 2015 získává obec Černotín. Černotín. Ptají se mě všichni, je to strašně těžké. Byl jsem v komisi první rok a musím říct, že když bylo pouze 11 obcí, tak byly vyrovnané a bylo strašně těžké rozhodnout se, proč Černotín. Já myslím, že Černotín ukázal, že to tady žije, že lidé to tady dělají srdcem a to si myslím, že byla jejich hlavní devíza. Samozřejmě, že splňují všechny ostatní podmínky, že se starají o zeleň, o památky, mají tady technické muzeum venkovní, mají tady upravené plochy, takže tyto záležitosti oni splňují, ale jak říkám, zdálo se nám komisi, že skutečně to tady srdcem lidé dělají, že je to baví a že mají zájem tu vesnici zlepšovat. Pro mě ta dnešní účast tady v Černotíně je, řekněme, zvláštní v tom, že jsem se tady potkal i s panem starostou Andrýsem, který mě učil, jsem studoval na střední zemědělské škole v Přerově, učil mě, myslím, že 3 roky a vlastně já jsem mu tady dneska i veřejně poděkoval, protože byl dobrým profesorem a myslím, že i on přispěl k tomu, že se třeba šel potom dále studovat vysokou školu a možná dnes dělám díky němu i tu práci, kterou dneska dělám. To ocenění je prestižní záležitost taky a v podstatě nás to tak trošku vybičuje k maximálním výkonům, dalo by se říct. Myslím si, že ten starosta může být na to hrdý, že ta vesnice získala toto ocenění a já to můžu říct sám za sebe, že lidi v té naší obci si toho váží a dokonce se semkli a začali vymýšlet další věci, které možná předtím by ani nenapadly, takže určitě to má význam. Ale také to má samozřejmě otázku dopadu na prestiž té obce v nejbližším okolí, ale také s tím spojena, řekněme, i ta finanční odměna, která není úplně malá. My jsme velmi rádi, že taková soutěž vůbec existuje, protože vidíme, jaké šikovné obce máme tady okolo nás a jsme rádi, že tady máme takovéhle a jsme pyšní na to, že tady máme lidi, kteří jsou takhle pracovití a jsou odhodláni prostě udělat pro zvelebení obce spoustu věcí, což je vidět na tom ocenění, vlastně, že je to nejlepší obec Olomouckého kraje. Mezi ostatními obcemi se umístila vlastně první. Takže je to báječné, jsme rádi a pyšní na ně. Obec Černotín postupuje do celostátního kola soutěže Vesnice roku 2015. Den D, hodnocení a návštěva komise se uskuteční v sobotu 5. září dopoledne. Držte nám palce. Století neboli 50 let, tak dlouhodobu funguje fotbalový oddíl Dukla Hranice. První zprávy o pravidelné vojenské kopané v Hranicích se objevují v roce 1930, kdy za nynějšími jaselskými kasárnami z 8. dělostřeleckého pluku bylo vybudováno vedle otevřené jízdárny fotbalové hřiště. Po druhé světové válce nejsou žádné zprávy o pravidelné vojenské kopané. Organizovaná vojenská kopaná se začíná hrát v roce 1950. Fotbalový oddíl Dukla Hranice byl založen v roce 1965 a byl zařazen do okresní soutěže v okrese Přerov. Byli tady důstojníci, jako je pan Pšenka, Podařil a jiní. A postupně až v roce 2001 po soutěži, jako je okresní přebor, se dostal až do Moravskoslezské ligy, což byl vrchol její. A potom na základě profesionalizace armády, bohužel, museli vojáci prostě odejít do civilu. A Dukla založila se znova a v současné době pokračuje jako v okresním soutěži. Sportovní nadšení, bojový duch, láska pro fotbal, zdravý patriotismus. To vše zápasy Dukly Hranice vždy doprovázelo. Někdy ale Dukla zažívala horké chvíle, jako při jednom z utkání před 10 lety, kdy soupeř na hranickém hřišti ztratil nervy a choval se nesportovně. Obránce jejich střední i po dvojím vyloučení neustále hru přitvrzoval a měl by taky vyloučený a už asi neunesl ten zvrat toho utkání, že po tom konci a tam vlastně přímo utíkal k rozhodčímu, kdy se snažil náš hráč ho trošku zabrzdit, ale nešlo to, no prostě.
Dukla Hranice má bohatou sportovní minulost. Vyrostli v ní mnozí úspěšní fotbalisté. Dukla je svázaná s výchovou řady prvolíkových, druholíkových i reprezentantů. Chtěl bych se jmenovat především Reného Bolfa, Radima Kučeru, Zdeňka Pospěcha, Ličku, Kroupu a tak dále. I dnes je o fotbal na základě dukalské tradice v Hranicích velký zájem. V současnosti Dukla hraje okresní soutěž. Chtěli jsme postoupit k tomuto výročí, ale nepodařilo se nám to, protože měli jsme určitá zranění a skončili jsme uprostřed tabulky. Legendy Stranova jiná 1-1, branku střílí hráč s číslem 2, Mira Takáč. Stav utkání Legendy Hranice versus Dukla Hranice 1-1. Přepište dějiny! Neříkám nic! Přepište dějiny, vole! To je poločas? Jo. Pokaži, radujte se, jste v televizi, jo? Jste bedni, hoši, radujte se, Leon! Jak jsme vás v dřívějších zprávách informovali, v Drahotuších začala tolik očekávaná rekonstrukce hlavní cesty. Ta ale nezabránila konání dnes již slavné anenské pouti. Anenská pout Drahotuších, jedna z největších a nejvyhledávanějších poutí na Přerovsku. Každý rok přiláká tisíce návštěvníků z obce i okolí. I letos se tradiční akce uskutečnila, přestože v obci začala rozsáhlá rekonstrukce hlavní silnice, na kterou čekali obyvatelé mnoho let. Těžké stroje proto museli přerušit svou práci a v obci zavládla pohoda a pouťové veselí. To vše opět dokázalo, že poutě patřily a patří k tradičním akcím na venkově. Je doba prázdnin a město Hranice nezapomíná také na kulturu. V plném proudu je tradiční hranické kulturní léto. Hranické kulturní léto 2015. Tradiční akce nabízí v rozmezí několika prázdninových týdnů několik zajímavých hudebních akcí. Letos mohou zájemci vidět koncerty nově. Zmizelo totiž pódium, které každé léto stávalo na travnaté ploše před vstupem do Hranického zámku a koncerty mohou zájemci vidět nejenom v nově opravené zámecké zahradě, ale také v parku Sady československých legií u řeky Bečvy. Z letošních divácky atraktivních vystoupení připomínáme například koncert skupiny Gypsy CZ, koncert Adama Mišíka nebo vystoupení dnes již legendární pěvecké dvojice Marta a Tena. A než se dnes rozloučíme, ještě jednou fotbal. Konkrétně fotbalové utkání v Ústí. Utkání s jasnou převahou hostujícího celku. Tak mnozí dopředu tipovali fotbalový zápas mezi domácím Ústím u Hranic a hostujícím celkem z Frýdku Místku. Domácí fotbalisté hrající krajský přebor, ale nakonec v rámci českého poháru druholigového soupeře potrápili, a to až do konce. Fotbalisté z Frýdku Místku nakonec Ústí porazili těsně 2-1. Domácí družstvo tak v českém poháru končí. Tak to byla poslední reportáž našeho vysílání. Já vám děkuji za pozornost. Užívejte si léta a příště na viděnou.